19 let. Jeho moto je se štítem nebo na štítě. Trenér Jan Homolka. 3 zápasy v MMA, 7 zápasů v kickboxe. Je to filmový nadšenec. Jeho vzor je Jirka Denisa Procházka. Chce se dostat do velké organizace MMA a chce se stát policistou. Jakub Struska! Slavia Jim, 15 let, pochází z Berouna. Jeho trenér je Mario Jarkas. Jeho vzor je Tomáš Deák, kterého jste mohli vidět na galavečeru I Am Fighter. Chce být profi zápasem MMA a jeho největší podpora je jeho sestra. Tomáš Holeček! První zápas Street Fightera, 70 kg. Pojďme tady na to první utkání z celkových 9, která jsou připravená tady v OC6. Zápas ve váze do 70 kg. Tomáš Holeček do půl těla, aby se nám to nepletlo. Jakub Struska, proti němu zkušenější borec. Tak uvidíme, zdali se to potvrdí i v zápase. Amatérské MMA, tady 3 kola po 3 minutách, která jsou nebodovaná v případě, tedy, že nedojde k ukončení na KO nebo submisi, tak bude 5minutový extra round, který už se boduje, což už jsme minulý týden viděli. Je to tak, viděli jsme minulý týden jeden, jsou zvědavý, kolik jich bude tentokrát. Tady je silný nástup Strusky, Holeček utíká. Snaží se zastavit ten výpad Strusky, který nadále pokračuje. Dva dvorci jsou spíše postojáři. A Struska přenese hru na zem. Ale nechce se mu tam. Počká se, až Holeček stane, udělal to dobře, ale také zároveň při tom úderu sám nakoupil. Holeček se pokusil o high kick, tak prvních pár vteřin opravdu velká divočina mezi těmito dvěma mladíky. Dobrá kolena v klinči od Strusky. Tam trošku nevím, proč to zastavil, ale jo, už vím, už to vidím. Vypadá to, že to první koleno šlo do suspenzoru. Do jiný hlavy. Tím, že je to amatérské MMA, tak nejsou povolené lokty. Ty podmínky už byly trochu řečené i na sociálních sítích. Borec, který se přihlásil, tak musel mít za sebou alespoň jeden zápas v jakémkoliv bojovém sportu. Nemuselo to být vyloženě MMA. A my už můžeme pokračovat dále. Holeček se nastartoval. To teda. Tak vypadá, že ta pauza mu opravdu pomohla. Další hajky, který byl ovšem vykrytý. Struska na zem, Holeček za ním. Zkouší to urvat. Na ground and pound zatím, ale Struska všechno chytá. A aktivně se brání. Máme za sebou půlku kola. Časomíru ještě nevidíme na televizi, ale máme minutu 20 do konce. Podle mých informací by Tomáš Holeček měl být na zemi silnější, ale je vidět, že se mu tam taky nechce úplně zůstávat. A znovu si počkal podobně jako předtím Struska. Bude ukončení v prvním kole. Podobně tedy jako před týdnem Street Fighter začíná ukončením v podstatě hned na začátku. Wow. Tomáš Holeček vítězí, 15-letý mladík, který je tady nakonec nabral druhý dech a ukončil Jakuba Strusku. Víme, že jako Struska bude v pořádku, ale mně se zdálo, že ten high kick byl přes ruce. Tam museli jít proti tomu, protože jinak není normální, že bylo takhle teda vypnul. No tam už bylo trochu vidět, že Struska odešel a fyzicky Holeček toho využil. Holečko jo, no. Velmi pěkný zvrat, tady je hned první utkání do 70 kg. Ale už reaguje, komunikuje se svými trenéry. Takhle zaplať pánbu, zatleskáme mu. Tady se na to můžeme podívat. Oh.
jsme vlastně celý zápas od začátku. Nejprve to byl Stružka, který dostal Holečka na zem, ale podobně jako předtím v tom opačném gardu se mu vůbec nechtělo jít za ním, tak si počkal. No a tohle to už je nástup Holečka. Se mu to vrátil za ten úder pod pás, ale bylo to teda fantastický. Neuvěřitelný zrad. A to je ono. Přesně jak si říkal, bylo to přes ruce, ale Struska odpadla a nakonec to bylo ukončení v prvním kole. To bylo snad referý bodlem, nebo nevím. K.O. v prvním kole vyhrává Tomáš Holeček!